Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si zobrazit vaše starší Insta Stories, které jste v minulosti dávali na Instagram. Jako první krok spustíme aplikaci Instagram a přihlásíme se k vašemu účtu. Pokud ještě účet na Instagram nemáš založený a chtěl bys si to založit, koukni se do popisku videa, dám ti tam odkaz na video, kde účet společně uděláme. Pokud jsi úspěšně přihlášený, v pravém dolním rohu klikni na ikonku svého profilu. Jsme přesměrováni do našeho profilu a zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro menu. Zobrazí se nám podmenu a zde vybereme možnost archivovat. Zde můžete vidět archiv všech vašich příběhů, který jste v minulosti dali na Instagram. V horním menu máte na výběr několik záložek. Doporučuji vám používat druhou záložku, což je kalendář, a zde můžete po jednotlivých datumech vidět vaše stories, které jste přidávali. Takže takto jednoduše lze dohledat vaše starší příběhy, které jste dávali na Instagram. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak si vyhledat starší Insta Stories, který jste zveřejnili, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.